motorka přeřátá, to je skvělý. Motorce je horko, tyva. Nádhera. Z toho mám radost, tyva. Bram bram a konec, tyva. Ale holka na 125. Ale ty Maďaři, to je prostě národ, který se umí bavit, no. Společenský. Já tady projíždím těma vesnicema a lidi se normálně scházejí, slavěj, poutujou, svatbujou. Ty lidi, to je jenom v Maďarsku, to nikde jinde nevidím. Na Slovensku mrtvo, v Čechách mrtvo. A Maďaři, tyhle, se podívejte tady. Já kdekoliv zastavím, tak všude se scházejí lidi, protože je sobota a lidi vylezají ven. Jako to se prostě nevidí nikde. Jenom tady. Prostě se mi to potvrdilo, to, co jsem tady viděl loni, tak to vidím zase letos. Nic, vypínám to, počkám, až se chladí motorka a jede se dál. Tak já jsem si teď udělal ranní kávu. To je start do nového dne. Bude 6 hodin ráno a já musím počkat, až mi vyschnou ty plachty zase. Jsou úplně mokrý od rosy a mně se to vůbec nechce to balit mokrý, by se to nezapařilo nebo tak. Jinak už bych dávno vyrazil dřív, abych vyjel klidně v 7, jenomže včera to bylo to samý. Čekal jsem na sluníčko a vyrazil jsem až kolem 8 na cestu, jo. Takže většinou mohl bych mít o hodinu dřív náskok, ale na tom bivaku, v tom kempu vydržím vždycky až do těch 8. No, na hranice to mám 20 km odsaď. A tady je balík slámy, to je takový krásný bar. Včera jsem tady večeřel na tom, večer. Dneska budu snídat. Vychází slunce, divočina se probouzí. Doufám, že bude další super den. A vymetený nebe, jako tohleto, jako takovýhle štěstí mít na cestě. Jenom tohle je brutální štěstí, když jedeš a vymetený nebe. No jo, ale jsem na začátku celého tripu. Uvidíme, co bude dál. Včera jsem najel 500 km, nejvíc v mém životě, co jsem kdy ujel za den. A nemůžu počítat s tím, že by to takhle šlo každý den. To ne teda. Nic. Dám si kafe ke snídani. Hele, abych vám k tomu něco řekl. Včera jsem si koupil tady v Maďarsku takovouhle věc. Tam bylo cenovka hodně levná. Nevím, co to je. A překvapilo mě, nevím, jak to je v Čechách. Já si to normálně nekupuju, ale 0% cukor, ty vole. A jako myslím si, že je hodně dobrý. Protože já jsem očekával, že když to není žádný cukr, že to bude sladký, že to bude dochucený nějakým umělým sladidlem, ale není. No, to není vůbec sladký. A má to opravdu dobrou chuť. A není tam fakt žádný cukr. Jako jsem byl překvapený kvalitou produktů tady u Maďarů. Možná to mají u nás tohle, že jo, já to neznám, ale jako snídaně, ale takovýhle placky klasický cereální a není v tom žádný cukr. Mají pravdu. No, tak to je celý z dnešního rána. A tady záběr na káves. To je úžasný. Hlavně, aby nepřijel nějaký Maďar mě vyhodit z toho pole. Bych nebyl rád s těma mokrýma plachtama tady balit.
Jdem vyhodit bordel. Maďarský guláš krubě. Penáček. Maďarský guláš z penáček. Chvála mňamka. Zůstanu sám, zůstanu sám, zůstanu sám, zůstanu sám. Tak v té dálce daleký zůstanu sám. Tak v té dálce daleký zůstanu sám. Tak v té dálce daleký zůstanu sám. Oh. Yes. This? Thank you. Tak já jsem jako zjistil jednu věc.
Já jsem na tom trochu těžký. A ono to má strašně měkký tlumiče vepředu. A jsem tady, ten klakson je zvohybaný nahoru. Já jsem vždycky říkal, že jsem slyšel nějaký štrejchnutí. Ten klakson má být takhle. A tady vidíte jako zrejpaný od toho klaxonu, jak to jde až na doraz, do toho blatníku. Takže to se musí pořešit. Určitě by nějaký technici věděli, co s tím. Možná hustší volej, nebo nevím. Ale měkký tlumiče. Takže klakson mě mlátí do toho, do blatníku, šílený. A to jsem zjistil vždycky, když vymetu nějakou díru, protože teď jsem vyjel nahoru. A ty serpentíny mají frézování, já jsem to nevšiml a vletěl jsem to tam do toho. A docela to byla šlupka. Povolilo se mi zrcátko, tak jsem musel teď pro klíč, abych to utáhnul. Tady je ta voda. Já jsem říkal, že tady je voda. Skvělý. Tady dotankujeme. Video vlastně, já to byl vodopád. To jsem dělal docela na dobrý místo. Ale neplánovaně. Takhle se trampuje. Tyhle, objevuješ místa, ani nepotřebuješ nějak čekovat. Tady se udělá fotka a jde se dál, tyhle není čas, 500 km denně, ty vole, kámo. Tohle v životě nemůžeš ujet, ty vole, 500 kiláků, tímhle stylem. Tak, paráda. Postaveno, vtipnu to, vypínám kameru, jdu dělat fotky. Tak přátelé, já jsem na čáře s Ukrajinou, tady dole je město, teď nevím jak se jmenuje. Tady je obrovský výhled takhle. Tady kom pojedu. Já jsem zastavil v tom městě a dal jsem si pozdní oběd. Tady si to s ním, pěkně ve stínu. Sledujte. Takovýhle morbidní gyros, nebo co to je? Já jsem tam viděl, že tam jedí, tak jsem se ho ptal toho jednoho kluka přede mnou. Jakoby anglicky, what's this? A on mi tam ukázal na té ceduli, co to je. Tak jsem si o to řekl. Morbidní to, ale hodně velký gyros asi. A byla tam cena 15 ron, nebo těch lejů, jejich. A on viděl, že jsem cizinec, tak mě normálně natáhl o 2 leje, že jo. On si normálně nauštoval 17. Což mi vůbec nevadí, protože v přepočtu
je to srandovních 85 korun za takovouhle mega porcáž. Je to plný masa, ptal se mě, jestli chci pálivý, a říkám, nechci pálivý. Jsem to fakt zvědavý, těším se na to. Ale to těsto, do kterého to balej, je jiný, než jsme zvyklí u nás. Připadá nějaký lívancový, nebo co to je. Tak to je tolik záznam z ochutnávky fast foodu v Rumunsku.